Z té Evropské komise ty návrhy, my si tam pro ně jako nechodíme, že jo? Oni přijdou asi e-mailem k předsedovi Evropského parlamentu, takže není důvod, abych po nebezpečných bruselských ulicích hledal cestu. Není to stejné, jako kdybyste nevěděl, kde je Kramářova vila? No, tak jako jsem Čech a Pražák, tak vím, kde je Kramářova vila a trefím tam. No, ale nechápu, proč bych měl vědět. Já to ani nehodlám zjišťovat a nebudu potřebovat vůbec nikdy v životě cestu do Evropské komise. No a nevadí vám, že kandidujete do Evropského parlamentu za stranu nebo za hnutí, jehož předseda v televizi říká, že Rakousko není členem Evropské unie? Prosím. Tomio Okamura. Že Rakousko? Ano, že Rakousko není členem Evropské unie. Jestli vám nevadí kandidovat do Evropského parlamentu... Teď vám nerozumím. Rakousko je členem Evropské unie, pokud mě ano, paměť neklame. Ano, a váš předseda v televizi říká, že Rakousko není členem Evropské unie. Tak asi se spletl, nebo já nevím. Tak když se budeme dívat na právo, tak každý ví, že třeba Švýcarsko není členem, Norsko není členem. No, mě to říkat nemusíte, já to vím.